Jestli se bojím smrti, no ono to je různě, jak na to myslíš, že Woody Allen říkal, že se smrti nebojí, jenom nechci tam být, když přijde. To kdybych usnul, a já vím, že všichni musíme umřít, ale bojím se jak, jo, že nechci trpět, nechci ležet někde v nemocnici s nějakýma drátama v nose a já nevím, ale takhle se nebojím.